Mým dnešním hostem je člověk, který v posledních týdnech vstoupil do veřejného prostoru několika možná překvapivými prohlášeními na pomezí politiky. Kritizoval například fakt, že se Tomio Okamura nikdy neměl stát místopředsedou poslanecké sněmovny. Předseda ústavního soudu Pavel Rychetský. Dobrý den. Hezký den. Těch prohlášení bylo víc, například o kohortě fanošů, která obklopuje prezidenta Zemana. Jsme podle vás v situaci, kdy justice a její čelní představitelé musí nějakým způsobem korigovat to, co se děje v politice? No tak, vy samozřejmě vytrháváte z mnohem širších souvislostí jenom několik drobností. Skutečnost je vážnější, než se domníváte. Ale nejenom u nás. Celá euroatlantická civilizace, jak se zdá, se vypotřebovala, ztrácí potenci, ztrácí schopnost udržet si podporu veřejnosti a mohu téměř použít termín vyklízí prostor nejrůznějším extremistickým, populistickým a co je nejdůležitější, na nacionalismu, na národovectví postaveným politickým subjektům. A jsou země, kde dokonce tyto tendence ne vítězí, ale uzvítězily. Je to Maďarsko, je to Polsko. Zdá se, že to ohrožení ale postihuje celý ten náš evropský prostor a i americký, jak se ukázaly poslední prezidentské volby. A to má jistě celou řadu příčin, ale hlavně to je alarmující signál, protože ty alternativy, které se nabízejí, vesměs vedou k nějaké formě autokratických režimů. A ten model demokratického právního státu, někdo s oblibou říká liberální demokracie, já radši používám termín demokratický právní stát, protože ten má jasnější a přesnější obrysy. Tento model je ve výrazném ohrožení a přitom zdá se, že jedna z mála institucionálních pojistek je nezávislá soudní moc. Na to jsem se chtěl zeptat. Znamená to podle vašeho názoru, že takhle, jsme svědky toho, že demokratická rozhodnutí, to znamená volby a následné volební akty ve svobodných volbách zvolené poslanecké sněmovny, jsou korigována na náměstí. To je ten nejčerstvější případ, kdy vyšlo do ulic desítky tisíc lidí, aby korigovali v podstatě ale demokratický akt zvolení pana Ondráčka do čela Komise pro kontrolu GIBS. Jak toto hodnotíte? No tak znamená to, že ještě jsou ve společnosti, nechci statisticky posuzovat, jak významné části naší komunity, která je ochotná v zájmu velmi abstraktních ideálů, v zájmu, dalo by se téměř říci, jistého etického poslání z minulosti, kdy tedy padly totalitní režimy, je ochotná a rozhodnutá hledat formy, jakými zabránit tomu vzestupu toho populismu a extremismu. Já samozřejmě nevím, neumím odhadnout budoucí vývoj, protože říkám, ta choroba toho nacionalismu, ta choroba toho populismu zasáhla v ohromném rozsahu veliké množství zemí patřící do našeho civilizačního, řekněme, regionu.
Jak vedle sebe skládáte ten nacionalismus a ten a ty strany, u nich je evidentní ta autoritářská jakoby nota. Jinými slovy, kdybych to měl převést do politických reálií, jak vedle sebe stavíte to nebezpečí, o kterém mluvíte zcela pregnantně, a to je ten, dejme tomu, SPD a ty fašizoidní tendence, dejme tomu, a ty v uvozovkách obyčejné autoritářské, které nejspíš reprezentuje například hnutí ANO. Může to dokonce být komplementárně tak, že abychom zabránili tomu, protože i to je nám občas jak si předkládáno k úvaze minimálně, že abychom zabránili nástupu těch fašizoidních, budeme muset strpět ty obyčejné autoritářské. Souhlasil byste s tím? To se nedá zjednodušovat. Ten problém je v tom, že nemá smysl ukazovat jako na viníka ty politické subjekty, které využívají té situace a vyzbrojují se skutečně extremistickými názory. Ten problém je naopak v tom, jak to, že tyto názory rezonují ve společnosti, čím se to stalo, že tyto subjekty, které ještě před řekněme 20 let, neměli ani u nás, ale ani v té západní Evropě šanci, najednou se jim šance otevírá všude. A buďme tedy zcela upřímní, znamená to, že ta klasická, řekněme tedy politická reprezentace, tak jak se po desetiletí, dokonce po staletí vytvářela, že tato reprezentace v podobě těch klasických politických stran selhala. A ona otevřela a vytvořila ten prostor pro nejrůznější extremisty. Historie se občas opakuje. To, co se děje dnes, je velmi podobné tomu, co se dělo při nástupu nacismu v 30. letech minulého století v Německu. Je tady jeden výrazný rozdíl. Nechci hodnotit, jestli ten rozdíl o něco pozitivnější nebo ne. Místo hrubého násilí a uniform, i když i ty vidíme třeba u Kotlebovy strany na Slovensku, tu patologickou manipulativní roli hrají nejrůznější sociální sítě. A ta naše moderní civilizace se neumí tomu bránit. Těch příčin, říkám, je celá řada, ale tu hlavní příčinu vidím v tom, že svým způsobem právem se velká část veřejnosti cítí být zcela opuštěná těmi, kdo ji měli reprezentovat a kdo ji možná úspěšně reprezentovali v té druhé polovině 19. a první polovině 20. století, kdy byla společnost jasně strukturovaná, měla jasnou politickou reprezentaci, živnostníci měli živnostenskou stranu, venkov agrární stranu, křesťané katolickou stranu, zaměstnanci, nejen dělníci, ale zaměstnanci v celém spektru sociální demokracii. A ty sociální rozdíly a ta struktura té společnosti se úplně rozmazala, ale ty strany to nepochopily, které je měly reprezentovat. A ty strany najednou vidí, že jsou vytlačovány tím, řekněme, nejrůznější formou populismu, která vesměs je opřená o dva rozhodující faktory. Strach a nacionalismus. Můj přítel, bohužel už mrtvý polský disident Jacek Kuroň, s neobyčejnou předvídavostí před těmi 30 lety říkal, poslední fáze komunismu bude nacionalismus. A ukazuje se, že měl pravdu. Co s tím?
Máme nějaká řešení? Já se zeptám na to řešení, které postihne, nebo které by mělo postihnout až ty nejextrémnější projevy toho, ať už na těch sociálních sítích nebo v politice. Vy jste předsedou ústavního soudu, máme zde i jisté instituce, které vyrostly z toho úřadu pro ochranu demokracie a tak dále. Jinými slovy, kontrarozvědka je samozřejmě zcela principiálně tím orgánem, které má hlídat takovéto vlivy, ale zároveň nemá trestní pravomoc žádnou. Nazrála doba pro nějaké trestní postihování, pro silnější? Měli bychom se umět bránit i v této rovině? V té ústavní policii, řekněme? Tak to je opravdu aktuální problém, a to tedy nejen v té rovině, kterou naznačujete. Nás ještě nepostihl ta vlna toho terorismu, která je do značné míry způsobená a realizovaná těmi nejsklamanějšími příslušníky jiných etnik, žijících v našem evropském prostoru, kteří se nedočkali té vize toho krásného života. A stojí proti sobě dva skutečně principiální problémy. Na jedné straně je obrana proti všem formám terorismu. A teďka nemyslím jenom terorismus, tedy materiální, faktický, ale i ten psychický v podobě těch sociálních sítí. A proti tomu stojí potřeba najít hranici, kde ještě je důležitější ochrana těch základních lidských práv a svobod, na kterých stojí naše civilizace. A to je ve střetu. Jistě, že si dovedu představit příslušníky jistých bezpečnostních složek, kteří budou postupně, a už to činí, požadovat větší míru možnosti kontroly komunikace ve veřejnosti, elektronické komunikace, různých těch Facebooků a jiných jevů. Přitom takovou kontrolu nelze realizovat bez velmi základních a hlubokých zásahů do lidských práv a ujmy svobod. Na lidský práv. Ta kontrola prostě neumí být selektivní, ta musí být tedy paušální, najít tu hranici, kde ještě je nezbytná k naší ochraně a kde už naopak místo naší ochrany nás ohrožuje. To bude problém, před kterým budou stát právní, politické a státní systémy v celé Evropě. Jak do tohoto všeho zapadá ten, asi to můžu říct, rozkol váš názorový s prezidentem Milošem Zemanem, protože vy jste velkou část své politické dráhy po revoluční strávil co by jeho souputník? Ať už jako minister spravedlnosti, předseda legislativní rady vlády. Ta vaše poslední vyjádření na jeho adresu a na adresu jeho okolí naznačují hluboké zklamání. Ptám se na to proto, jak on podle vašeho názoru zapadá do té struktury, o které tady mluvíme. Ta moc se nehodí, abych jakýmkoliv způsobem medializoval vývoj vztahu mezi mnou a Milošem Zemanem. Takže řeknu pouze obecně, poté, co byl zvolen poprvé prezidentem republiky, měl skvělý inaugurační projev, odsuzoval právě všechny formy extremismu, neonacismu a sliboval, kromě tedy této jasné, řekněme, politicky ustálené koncepce, sliboval i lidem svým způsobem to, po čem lidé nejvíce touží. Spravedlivou společnost. A tím mám na mysli sociálně spravedlivou společnost. A to, že pak v jisté době, a ten vývoj je dost viditelný, kdyby si někdo dal tu práci těch různých veřejných vystoupení za těch 5 let, začal svůj slovník měnit. Jednak negativní vztah k médiím jako takovým, jednak negativní vztah k takzvané občanské společnosti, neziskovým organizacím, ekologickým hnutím a posléze dokonce i tedy
velmi vyhraněný vztah k jiným etnikům, to znamená k té vlně uprchlické, která nás může odrazit, to já jsem si dlouho vysvětloval a veřejně jsem mlčel jako hrob, tím, že si to přece nemůže myslet, protože jsem ho znal desítky let a věděl jsem, že jeho názory jsou úplně jiné a že to je jenom jakási, řekněme, předvolební taktika, protože hod bohužel pro celou oblast politické sféry platí, že se přílišná pochybovačnost, přílišná objektivnost nevyplácí. Že se spíš vyplácí skutečně jistá forma populismu. Dnes nevím, jestli to skutečně bylo jenom účelové, anebo jestli došlo k té základní změně postoje k současnému světu. Ale rozhodně ta změna nepřinesla podle mého soudu pozitivní dopad na veřejnost. Jak jsem říkal, dva základní nástroje pro nástup jakékoliv antidemokratické autoritářské moci jsou vždycky strach a nacionalismus. Tam je možná zajímavá časová souvislost. Vy, když jste se ujímal v roce 2013 znovu funkce předsedy ústavního soudu, respektive když byl na dalších 10 let, potom jsem váš mandát ústavního soudce jako takový, tak jste ho vztáhl v některých těch svých veřejných prohlášeních k tomu prvnímu funkčnímu období Miloše Zemana v tom smyslu, že jste řekl, že skončíte na konci roku 2017 v době, kdy ještě on bude poprvé prezidentem. Ta situace se trošičku změnila. Dá se to chápat i tak, že po té změně názorů, o které mluvíte, a s jeho znovu zvolením si říkáte, dokud tady bude on, bude tady stát i jako Rychetský? Nebo jak vidíte svoje další účinkování v čele ústavního soudu? Vy to vidíte opravdu čistě z velmi úzkého politického zorného úhlu. Ta realita je jiná. My nemáme šťastně založený systém krátce vytváření ústavního soudu v ústavě. Příčin je mnoho, prostě víme, jak rychle se rozpadlo Československo. My jsme neměli vůbec žádnou ústavu, musel se honem něco vymyslet. A v ústavě se objevilo, že ústavní soudci jsou jmenováni způsobem, že prezident, senát, na 10 let. Najednou všichni. A neobjevil se tam zákaz opakování mandátu, který je ve většině evropských zemí pravidlem třeba s dalším funkčním obdobím. Ale vždycky je spojen s tím, že se nemůže stát, aby se ten ústavní soud najednou celý vyprázdnil a přišli tam lidé úplně noví. To je absurdní situace, protože ta práce, její hlavní podstatou je kontinuita. A protože tyto nedostatky založily moderní ústavní soudnictví v naší zemi, dostaly se do ústavy a jsou fakticky už neodstranitelné, tak hlavní motiv těch mých prohlášení při tom opakovaném jmenování byl, že je v zájmu kontinuity rozhodování ústavního soudu třeba, aby neodešli všech 15, aby dobrovolně zkracovali a nepřišlo 15 nových, aby došlo k částečné obměně. Proto jsem panu prezidentovi navrhoval, aby ne mě, ale i jiné dosavadní ústavní soudce ještě jednou jmenoval. Mimochodem, tento nedostatek ústavní věděli i prezident Havel, i prezident Klaus. Oba, prezident Havel, když jmenoval ten první ústavní soud po rozpadu federace, tak tam dal ústavní soudce z české strany, z toho federálního. Prezident Klaus znovu jmenoval profesora Holendra, doktora Hitlera, také několik z té staré sestavy v zájmu té kontinuity. Takže to není nic nového. Takže ta moje prohlášení neměla žádnou politickou souvislost s tím, kdo sedí na Pražském radě,
ale byla motivována tím, že v zásadě nesouhlasím s opakováním mandátu, ale považuji to na jistou dobu za nezbytnost. Kdy ta doba z vašeho pohledu teď vypadá? Já jsem myslel, že už... Já vás nechci odvolávat funkce, ne, jo? Já mám už za sebou, ale mezi tím došlo k takové zvláštní situaci. V červenci minulého roku byl Český ústavní soud zvolen předsednickou zemí Evropské konference všech ústavních soudů a já předsedou tohoto společenství. To je mandát na 3 roky do konce roku 1920. Já bych docela, nevím, jestli zdravotně, psychicky a tak dále, má kondice mě umožní celé to předsednictví dotáhnout. Uznávám, že současná situace v Evropě i v naší zemi vede k tomu, že jsem z nejrůznějších, nejenom akademických a odborných justičních kruhů nabádán k tomu, abych dokonce vydržel ještě celý ten druhý mandát, a v tuto chvíli vůbec neumím odhadnout, jak to dopadne. Řekněme si, že byste byl jistě rád, kdybyste mohl mít určitý vliv na to, kdo bude vaším nástupcem. Vy jste dokonce jmenoval, tuším, před 3 lety, že byste si na tom místě dokázal představit nynějšího předsedu Nejvyššího správního soudu, pana doktora Baxu. Víme asi oba dobře, že takové konstelaci není současný hrad příliš nakloněn. Uvažujete i v těchto kategoriích, když o tom přemýšlíte? Toho výběru budoucího, toho doporučení? Každý, kdo odchází z nějaké vrcholné, nejenom ústavní, ale třeba i manažerské funkce, není lhostejný k tomu, co se dál s tou institucí stane. Takže samozřejmě bych měl veliký zájem, aby ten kredit, který skutečně ústavní soud jak v naší zemi, tak v celé Evropě požívá, aby ten kredit se udržel. Uvidíme, jak to dopadne. Já jsem slyšel vaše slova, že hrad není nakloněn těmto představám, protože moje komunikace s hradem je nulová už řadu let, tak to neumím odhadnout. Pojďme k těm obecnějším otázkám ústavního soudnictví v České republice. Z hlediska občana totiž. Tam, kde se potkává s justicí, je to ve chvílích, kdy jsou mu předkládána rozhodnutí, která pro něho můžou být nesrozumitelná. Nesrozumitelná ve věci například odposlechu. 2 různé soudy, různé výšky, různé instance vydají v různém čase ovšem, a ten čas může být relativně dlouhý, od sebe 2 nálezy, které jsou úplně jiné. Odposlechy byly získány například v kauze doktora Ráta. Legálně a nelegálně, to je černá a bílá, ano a ne. Jak těm lidem vysvětlit, že něco takového je vůbec možné? Tak společnost se vyvíjí, život se vyvíjí, i základní ústavně právní paradigmata nejsou strnulá a navždy tedy nehybná. Ale když říkáte, že se jaksi jeví občanovi nesrozumitelná naše judikatura, tak tady já mám pocit, že přesměte občany, jako že by zrovna sledovali judikaturu ústavního soudu a snažili se vystopovat nějaký doktrinální vývoj. To není pravděpodobné. To judikatura ústavního soudu je živná půda pro akademickou obec. O čem by měli dělat? Konference právnické fakulty nevíd našich nálezů je zajímavá pro právníky v oblasti aplikace práva velice, ale pro občana je ústavní soud především posledním přístavem, protože kdo se na nás obrací? Ten, kdo neuspěl v celé té rozkošatěné soustavě správních, soudních a jiných orgánů, který vyčerpal všechny prostředky, má pocit, že se mu nedostalo spravedlnosti a má ještě možnost to zkusit u nás. Takže
Ústavní soud si myslím, že v spektru té občanské veřejnosti je na prvním místě vnímán jako ten poslední přístav, poslední záchranná kotva. A naše rozhodování, kde posuzujeme zákony a jejich ústavnost, případně protiústavnost, je možná zajímá v 1% nebo v 5% celkové škály našich rozhodnutí. Když máme posoudit protikuřácký zákon, který zakazuje v restauracích kouřit, tak to asi lidi zajímá. Ale když posuzujeme některé niance v tom právním řádu, a to možná včetně těch niancí spojených s postupy orgánů v přípravném trestním řízení, ať jde o odposlechy, domovní prohlídky, prohlídky advokátních kanceláří, tak to jsou, myslím, oblasti, ve které je naše judikatura důležitá pro odbornou veřejnost, ale laická veřejnost ji asi příliš nesleduje. Teď se dostává ovšem třeba do, jaksi, do zájmu i laické veřejnosti. Je to otázka možného prolomení například advokátní mlčenlivosti. A to přece jsou věci. Vy jste sám mimochodem bývalý advokát. Že? A navíc v dobách, kdy ta advokacie fungovala jako určitá hra, která musela zajímat toho člověka, protože jak si reprezentovala bezprostřední hráz před tím komunistickým režimem, jako například. Jo? Čili není to tak, že ty útoky na základní práva, která jsou namalovaná v nějakém balíčku, kterýmu říkáme třeba listina, jsou čím dál častější i ze strany jaksi úřadů, ministerstva financí nebo berních úřadů, že jo, a tak dále. A nepodléhají přezkumu žádného soudu například. Vesměs všechny legislativní, případně i exekutivní kroky směřující k zásahu do této oblasti ochrany nejenom advokátní mlčenlivosti, ale teda vůbec do té soukromé sféry, všechny jsou oficiálně zdůvodňovány, netvrdím, že to je vždycky zcela na místě, buď to tím bojem proti terorismu, praní špinavých peněz a financování terorismu, anebo dokonce tím, že to je nařízení Evropské unie. Je to po nás požadováno. A že jsme tedy povinni ho do našeho právního řádu implementovat. A tady jsme? Nejen náš ústavní soud, ale teda musím říci, že všechny ústavní soudy členských států Evropské unie stojí na velmi významné pozici, protože nikdo jiný nemá tu možnost posoudit, zda ta implementace, zda ta přijatá právní úprava anebo exekutivní zákrok nepřesahují přípustnou mezi ochrany lidských práv a svobod. A to budeme řešit ve všech rovinách. Ať už půjde o posuzování nějaké normy, ať už trestního řádu nebo jinou, kam bude toto nové represivní oprávnění vloženo, anebo v individuálních případech, kdy se použije proti konkrétnímu subjektu, to je jedno, jestli fyzické nebo právnické osobě, jedno z těchto opatření a ten subjekt chudák, než vyčerpá všechny opravné prostředky, jednou doputuje k nám. My už většinou mu tu ztrátu, kterou jaksi utrpěl, ať už třeba na intimním životě, rodinném životě, anebo při výkonu profese, podnikatelskou ztrátu, my už mu ji nenahradíme. My jenom mu dáme za pravdu a otevřeme mu cestu k získání nějaké i finanční třeba satisfakce od státu. To je problém ústavního soudnictví. Ono je vždycky až poslední na řadě. A v řadě případů naše rozhodnutí jsou důležitá, ale ne pro tu konkrétní kauzu, ale pro ty budoucí podobné kauzy. Prostě velkou část naší agendy tvoří ústavní stížnosti nešťastných, většinou rozvedených otců, ale řekněme tedy rodičů,
nezletilých dětí, kde tedy se leta vlečou spory o úpravu výchovy a výživy těch dětí, ono to k nám doputuje. Ale mezi tím ale ty děti už jsou většinou dospělé, takže my tím rozhodnutím můžeme jenom přimět obecnou justici, aby u jiných případů, které teprve nastanou, respektovala nejen právo otce nebo právo matky, ale na prvním místě právo toho dítěte. My jsme spolu o podobných věcech, o těch ústavních naráženích člověka na porušování těch ústavních principů mluvili naposledy, a to už jsou nějaké 3 nebo 4 roky, tak jsme zmiňovali vazbu v Česku jako velký problém. Co se za ty 4 roky nebo 3 nebo 4 roky změnilo? Předpokládám, že mi řeknete, že nic moc. Já si myslím, že se v zásadě nezměnilo nic. Samozřejmě, že soudy všech stupňů, které tedy rozhodují o uvalení nebo prodloužení vazby nebo zamítnutí žádosti o propuštění z vazby, všechny soudy se snaží alespoň formálně vyhovět těm požadavkům, které my jsme v té bohaté judikatuře postavili. Jinými slovy, už to nemohou ta svá rozhodnutí odfláknout bez odůvodnění. Ale ta situace, protože to je nástroj trestního řízení, ta situace, že je to jeden z nejúčinnějších v očích vyšetřovatelů a státních zástupců nástroj, jak přimět toho člověka, aby změkl, ta situace trvá a bude trvat ve všech civilizovaných zemích. Jsem toho názoru, že ta platná právní úprava, která skutečně umožňuje, aby se důvody vazby a jejich případné trvání skutečně neustále opakovaně přezkoumávalo, je optimální. Netvrdím, že je optimální praxe orgánů trestního řízení. Ale to je zase způsobeno věcmi, které už jsou velmi sofistikované a pro laika těžko srozumitelné. Máme zhruba 110 okresních soudů. Většinou u té kriminality uvaluje tu vazbu a případně rozhoduje o jejím trvání jeden z těch okresních soudů. Na tom okresním soudě je pár soudců. Někteří soudí trestní právo, a jen pár z nich je někteří rodinné. Ale ti, co soudí trestní právo, rozumějí tomu, ty nemůžou o té vazbě rozhodovat, protože pak už by byli vyloučeni a nesměli by toho člověka soudit. Takže to nás dostává ale k širší otázce. Takže o té vazbě najednou rozhoduje soudkyně, nic zlého si o ní nemyslím, ale její agenda je opatrovnická a oni dají službu na tu sobotu a neděli nejčastěji. Požádají ty orgány trestního řízení o vazbu v pátek odpoledne a ten soud na to má jenom ten víkend. Říkám, vede nás tu k širší otázce, jejímž je zastáncem, tuším například pan doktor Šámal, zda tu reformu soudnictví, která nás možná nějaká čeká, nezačít místo toho patra vrchního soudu na tom patře okresních soudů. Jinými slovy, udělat, nerušit budovy, nechat tam ty soudce, ale jak si formálně začínat ty spory jakoby na kraji. Vy byste byl pro? I z tohoto důvodu například. Já vám to řeknu jinak. Máme z důvodu, které se dneska můžou jevit někomu jako absurdní a komické, 4stupňovou soudní soustavu. Přitom každý proces ve všech formách hmotného práva, civilního, trestního a tak dále, má jeden stupeň nalézací, jeden stupeň odvolací a případně jeden dovolací. Jaký dovolací, ano. Ale prostě víc než 3 stupně nemá žádné soudní řízení. Ale my máme 4stupňovou. To samo o sobě je nesmysl, absurdní, myslím si, že dokonce i zbytečně drahé, nákladné, a vyvolává to potřebu nějakým způsobem přeorganizovat to, aby se vymyslela i agenda pro ten zbytečný stupeň, takže se opakovaně mění procesní předpisy, co se tedy vytáhne z toho nejnižšího stupně
A dá se to na jiný stupeň, to vyvolává ohromné konflikty, takzvané konflikty kompetenční. Komu to patří, to je dobrá agenda pro advokáty samozřejmě, ale i pro soudce, protože základní vlastnost každého soudce je pro Boha, jak nesoudit. Ať to soudí někdo jiný, já přece nechci soudit. Nejdřív se podívám, jestli mi to patří, no, a pak se uvidí. Jasně. A kombinace všech těchto faktorů opravdu vyžaduje něco, co je téměř nemožné, protože my máme v ústavě tu čtyřstupňovou soustavu, a to je vymyslet optimální model třístupňové soustavy. Teďka neříkám, který stupeň rušit nebo jak to, ale prostě třístupňové. Aby byla jasná a přehledná i pro tedy každého občana. A zároveň jak zabránit zákonodárcům, aby při otevření ústavy nám nedělali větší magle, než je tam teď. A pak je druhý problém, a to je taky neduch dlouhodobý celé české justice, ale už rakousko-uherské prostě odedávna. Začínající soudce začíná na tom prvním stupni. A to je velmi špatné. Nejtěžší soudcovská práce je na prvním stupni. Jasně. Tam se to právo nalézá, tam se ten příběh teprve hledá, popisuje, dokazuje. Začínající soudce by měl začínat na tom druhém stupni a až se to naučí, by měl povýšit kariérně i finančně na ten nejnižší stupeň. Což, jak víme, je proti systému v tuhle chvíli. Zatím tedy se to začíná připouštět, ale vůbec se nerýsují kroky. Ale vy říkáte zatím, ale my dobře víme, že mimochodem vláda současná teď v demisi, ale dá se předpokládat, že si vzhledem k nastavení osoby předsedy vlády a možná i ministra spravedlnosti překlopí to programové prohlášení ve věcech justice i do té jaksi budoucí fáze, slibuje nové procesní předpisy. Věříte tomu, že budeme mít nový trestní řád, který by mimochodem toto musel přece reflektovat? Myslím v tomto volebním období. Potřebujeme oba procesní předpisy, i civilní, i trestní řád. Oba jsou vlastně asi nejstarší platnou právní normou v našem systému. Oba jsou víc než stokrát novelizovány a nepřehledné. Ale napsat procesní předpis je skutečně velmi náročná práce. Tady se za těch 29 let toho nového demokratického režimu z důvodů, které se těžko dají přesně popsat, ujala velmi nezdravá a nežádoucí praxe, že si procesní předpisy psali soudci sami, většinou soudci nejvyššího soudu. Oni je psali pro sebe a ne pro ty občany, kteří tomu jsou... Dobře, ale je ministerská legislativa ve stavu, aby dokázala napsat? Jo? Otázka ministerské legislativy. A ten problém je v tom, že ne ministerská legislativa, ale ten hlavní problém je v tom, že po srpnu 68 byly zdecimovány právnické fakulty personálně, protože kde jinde má vzniknout ta koncepce, ta celková koncepce, a posléze i tedy konečné znění právních předpisů, než u lidí, kteří se tím živí teoreticky, kteří to znají, kteří znají komparatistiku, studují to, dělají to skutečně jako hlavní náplň své činnosti. Jenže ty fakulty byly vyprázdněny, byly zdecimovány. Nebudu říkat konkrétní fakta, ale třeba když mě vyjazovali z právnické fakulty, kde jsem učil občanské právo, tak ta čistka byla tak rozsáhlá, že vyhazovali i tělocvikáře. Prostě tam nezůstal, kromě těch normalizátorů, kteří nás vyhazovali, téměř nikdo. Vy jste tady zmínil a máte s tím osobní zkušenost, profesní normalizaci a občas se jí znovu straší. Bojíte se nějakého prvku normalizace v budoucnu? I když je s oblibou
výrok, že dějiny se opakují, stejně jako výrok, myslím, že Heraklejtův, že nestoupíš do stejné řeky znovu, tak to, co nám hrozí, je opravdu jistý hodnotový rozpad a tedy skutečně možná i odstranění, ať už máme demokratický právní stát, demokracie nebo liberální stát, liberální demokracie, to nám skutečně hrozí, ale to bude mít opět jinou podobu, jak jsem říkal. To se neopakuje ve stejné podobě. Opakovaná dějiny jsou fraškou. Nám to hrozí, ale když se podíváme do Maďarska a do Polska, tak vidíme, v jaké poloze. Ať už v podobě toho národovědství, což v době normalizace nebyl existující pojem, v některých zemích skutečně, možná, že i na Slovensku, nějaké neoluďáctví, nějaké bigotní, náboženský stát, prostě náš systém je ohrožen a ta míra ohrožení se bude projevovat asi z hlediska na geografickou polohu, na historickou paměť těch o něch národů v různých variantách.